Česká televize uvádí dokumentární cyklus Proč chudoba? Tento hladomor je jednou z nejostudnějších záležitostí naší doby. A fakt, že jedna plastová placka s dírou uprostřed má pro někoho cenu živobytí na jeden rok, je jen důkazem ubohosti našeho způsobu života. Před 30 lety se dali dohromady dvě rokové hvězdy, aby zburcovali svět. Zapnul jsem si zprávy, viděl jsem tam ty hrozné věci a nevěděl jsem, co si počít. Bob Geldof povídá, taky nevím, co dělat, ale něco udělat musím. Toto je příběh o tom, jak Bob Geldof a Bono využili své hvězdné popularity, aby donutili nejmocnější politiky světa začít řešit chudobu v Africe. Bylo úžasné, že si Bobby a Bono stanovili tak vysokou metu. Rozhodovalo se o tom v té nejvyšší politice, ne diskutovalo, rozhodovalo. Do oválné pracovny přišla vzácná návštěva. Když jsme viděli, jak můžeme být prospěšní, bylo těžké toho pak zase nechat. Ale tak, jak se hladomor šířil Afrikou, začali někteří Geldofa a Bona obvinovat z arogance. Chodili na summity G20 a G8. Byli tady a tamhle a mysleli si, že něco změní. Ale kdyby opravdu chtěli v Africe něco změnit, proč nemluvili s námi? Kritizováni byli z různých důvodů. Pokud byl pohnutkami takových celebrit ekonomický růst a redukce chudoby, dopadlo to dost mizerně. Podařilo se dvěma rokovým hvězdám změnit svět? Dnes večer tu pro vás máme 3,8 miliardy lidí. Jak byste nás mohli odmítnout? Jednou z nezanedbatelných předností ukončení hladomoru by bylo zajisté to, že byste už nemuseli poslouchat ani moje, ani jiné písničky o nasycení světa, protože byste ho sami sytili. Bono a Bob Geldof působí v charitě už celá desetiletí. Řídí vlastní lobbyistickou organizaci, která disponuje 30 miliony dolarů a byli dokonce navrženi na Nobelovu cenu za mír. O vašem prezidentovi jsme toho hodně slyšeli. Dnes je většina lidí vnímá jako symboly humanitární pomoci. Jedni je milují, druzí nenávidí. Jak k tomu přišli? A jaký skutečný dopad jejich snahy měly? Lidé v Africe nestojí o příslib pomoci, oni potřebují pomoc doopravdy. A teď? Zpočátku to vypadalo docela jednoduše. V roce 1984 šokovala jedna televizní reportáž celý svět a jim dvěma změnila navždy život. Slunce zapadá a s nastupující chladnou nocí se kolem Koremu blíží biblický hladomor. Jsme ovšem ve 20. století. Katastrofální sucho a občanská válka způsobily nejhorší hladomor v dějinách. Něco jiného je dojímat se u zpráv, ale ten opravdový dopad přinese jen osobní prožitek, tak jako u mě. Rozsah katastrofy je děsivý. V okolí Koremu je na 200 000 hladovějících a humanitární centra mohou pomoci jen desetině z nich. Bylo to hrozné. Všichni hledali něco k jídlu.
nechávali doma své umírající rodiny. V 8:30 ráno mi v náručí zemřela moje dcera Birham. Začal jsem hledat místo, kde ji pohřbím. Instinktivní reakce běžného člověka je znechucení, stud a v mém případě i zlost. Já ale na rozdíl od řidiče autobusu nebo bankovního úředníka mám ten dar skládat hudbu. Byl to nejrychleji vyprodaný singl všech dob. Přestože píseň vydělala 6 milionů dolarů, nebylo to dost. Jídlo nestačí ani pro polovinu hladovějících. Zvěsti o dodávkách navíc vyvolávají paniku. Geldof se rozhodl, že se to musí udělat lépe a začal s přípravami největšího rockového koncertu, jaký kdy svět viděl. Musíte vzít telefon a vysypat z kapes peníze. Nechoďte dneska do hospody, zůstaňte doma a dejte nám peníze. Ti lidé tam právě teď umírají. Dejte mi peníze. Dnešní humanitární koncert pro hladovějící obyvatele Afriky, vysílaný do celého světa, vynesl nejméně 30 milionů liber. A telefony stále zvoní. Jednotlivci, organizace i vlády darovali Etiopii dohromady přes miliardu dolarů a potraviny mohly začít proudit do země. Odezva byla naprosto neuvěřitelná. Zachránili miliony životů. Nebýt té pomoci, skoro všichni v té postižené oblasti by zemřeli. Potravinová pomoc ale není dlouhodobým řešením. Otázkou bylo, co dál? Strávili jsme s Eli v Etiopii asi 5 týdnů. Pracovali jsme tam v utajení. A cestou domů jsme si uvědomili, že za extrémní chudobou nestojí jen nešťastná shoda okolností. Naši nepřátelé musí cedit krev za lid Etiopie. Jednou z velkých příčin afrických problémů byl vyspělý svět. V dobách studené války využívaly západní i východní vlády finanční výpomoc a velké půjčky africkým zemím jako skrytou podporu tamních diktátorů. V 90. letech, kdy už studená válka byla minulostí, trval Západ na tom, že Afrika musí začít splácet dluhy. To ale stálo tolik peněz, že Afričanům skoro nic nezbývalo. Bohaté národy ovšem odmítly čelit vlastní zodpovědnosti. V akademických i politických kruzích se na to téma rozpoutala vášnivá debata, ale na veřejnosti se o tom nemluvilo. A já si řekl, co takhle jít za někým, kdo organizuje ty megakoncerty, jako je Bono nebo Bob Geldof. A zeptat se jich, víte o tom, že země, pro které jste vybírali ty peníze, musí rok co rok na dluzích splácet víc, než dostali? Na tom telefonátu Jamieho Drummonda bylo nejdůležitější, že vlastně otevřel rány, které se ještě nestačily zacelit.
Akce Live Aid a Band Aid byly určitým typem řešení. Udělat jednorázovou sbírku prostřednictvím koncertu je pěkné, ale lepší by bylo začít ten problém opravdu řešit. Bono mi volal ohledně kampaně proti dluhům. Říkal, co myslíš, co bychom měli udělat? A já na to, no využít svůj vliv. Kult celebrity je devizou, která platí všude. Napadlo mě vyzkoušet to na předávání britských hudebních cen, to je ekvivalent Grammy. Prostě promluvit o této komplikované záležitosti vynulování afrického dluhu před širokým televizním publikem. Prosím o pozornost. Akce Live Aid vynesla 200 milionů. Afrika tuto částku vrací ve formě dluhových splátek každý týden. Pryč s dluhem. Bono se trochu bál, jak má říct o zrušení dluhu všem těm teenagerům a fanouškům, co si zapnuli televizi, aby viděli svoje oblíbené popové hvězdy. Banky nezruší dluhy sami od sebe, leda by jim to řekli politici. A politici to neudělají, leda bychom jim to řekli my. A proto jsme taky tady. A co vy? Byl jsem tehdy v hledišti a čekal, co bude. Bono řekl, jdete do toho? A někteří z nás si mysleli, ne, nejdou, bude z toho ostuda. Jednou za celé tisíciletí máme šanci změnit svět. A dnes večer je tu s námi osoba, která už svět změnila. Mohamed Ali je v této budově osobně. Dali mu nějakou falešnou cenu. Davy šíleli. Hudba hrála. Bylo to neuvěřitelné. Zabrali jsme ceremoniál pro sebe. A zafungovalo to úžasně. Potřebovali jsme ale oslovit celý svět. To je Sir Bob Geldof, který zorganizoval kampaň proti hladomoru v Africe. Ocitali jsme se v neobvyklé společnosti. A tohle je pan Bono, zpěvák. Takhle se získává pozornost médií. Má pro vás dárek. Přinesl jsem vám svoje brýle. Přimět papeže, aby si nasadil moje sluneční brýle, to je akce. A pak to teprve dostalo spát. Veřejnost, znechucená faktem, že bohatý svět trvá na splácení dluhů rozvojových zemí, vyrazila do ulic Kolína nad Rýnem, kde se koná summit zemí G8. To byl moment, na který organizátoři kampaně čekali. Nejmocnější muži planety v jedné místnosti. Ale politiky bylo třeba přesvědčovat. Na kolínském summitu byli Geldof s Bonem velmi žádanými celebritami. Ale i politici zoufale toužili po slávě a byli by pro ní udělali cokoliv. Chtěli se fotit s hvězdami. V 85. jsem strávil spoustu času potřásáním rukou s kongresmeny, kteří toužili být se mnou zvěčněni ve svých lokálních plátcích. Půlka z nich neměla ani ponětí, kdo jsem, ale chtěli to tam mít. Hádali jsme se, jestli G8 v té věci udělala nebo neudělala dost a jestli bude pro Bona a Geldofa přínosné nechat se fotit s Tony Blairem, aby ten mohl prohlásit. Tady stojím s těmi pány, což znamená, že jsem dobrý člověk a konám dobro. Nemuseli to dělat. Dlouho jsme seděli a mluvili o tom, jestli se máme nebo nemáme usmívat. Nechtělo se nám usmívat, vždyť nám nic nedali. A úsměv by přece byla vynucená daň za celé to... nesmyslné divadlo. Celebritám se podařilo získat slib, že všechny země G8 zredukují své pohledávky vůči třetímu světu. Všechny, až na tu nejdůležitější. Ale Bono měl známosti. Bono se kdysi v severním Irsku seznámil s Clintonem. V 90. letech se tam oba dost angažovali. A skrze tu práci se postupně spřátelili. Geldof se stáhl do pozadí a pracoval na evropské kampani. Bono sedl do tryskáče a letěl navštívit starého kamaráda.
Pamatuji si, jak jsem seděl naproti Billu Clintonovi a nadhodil možnost úplného zrušení dluhu. Byl zrovna v dost těžké situaci, všechno šlo od 10 k 5. Prostě doba byla složitá a já si říkal, přece nemůžu prezidentovi Spojených států rovnou říct, aby s tím něco udělal. A tak jsem řekl, pane prezidente, brzy se stanete nejdůležitějším mužem svobodného světa. Na nový rok, až se zrodí nové tisíciletí, asi budete mít nějaký úžasný projev. Chtělo by to zásadní prohlášení. Podíval se na mě asi takhle. No tak mi k tomu něco řekněte. No, týká se to zrušení dluhů. Je to věc spravedlnosti. A on se proto nadchnul. Na zasedání jsme viděli Clintona, jak stoupá na pódium a v sále to zašumělo. Všichni musíme přijmout opatření ke spravedlivému vypořádání s globálními dluhy. Dnes dám své administrativě pokyn, aby udělala potřebné kroky k odpuštění 100% celkové částky, kterou činí dluhy rozvojových zemí vůči Spojeným státům. Řeknu vám, že jsem tehdy nevěřila vlastním uším. Bono přijel do Washingtonu a po setkání s Billem Clintonem řekl, ty dluhy se musí odpustit. A Clinton na to, to je skvělé, tak do toho. A Bono si pomyslel, super, hotovo. Ale vůbec mu tenkrát nedošlo, že to musí schválit dalších 535 lidí v Kongresu Spojených států. Je to dost bizarní situace, když člověk zjistí, že prezident Spojených států tomu vlastně nešéfuje. To bylo pro mě zásadní zjištění. Bylo jasné, že potřebujeme Američany nějakým způsobem přesvědčit. Bobby Shriver nás uvedl do své rodiny plné politiků. Jeho strýc byl prezident, další byl Bobby Kennedy, to je panečku rodokmen. Bobby nás mohl seznámit prakticky s kýmkoliv z demokratických politiků. V Americe dostává člověk jen jednu jedinou příležitost a musí to zvládnout na první dojem. A já se tak díval na Bona a říkal jsem si, ten, když bude mít s někým schůzku, bude vypadat, že jde spíš hrát na housle. Víte, co tím myslím? To jsme prostě nemohli připustit. My jsme museli vystupovat tak, aby si hned řekli, tak, tihle hoši to myslí vážně. A nenechají toho, dokud nezvítězí. Hned jsem věděl, že na tohle nemám. To byla regulérní ekonomie a já jsem jen zpěvák v rock'n'rollové kapele. A tak jsem musel zpátky do školy. Potřebovali jsme zjistit, jak se řeší v Kongresu otázka financí a jakou má pozici Mezinárodní měnový fond a Světová banka. Můj dobrý přítel působil v čele Světové banky. Řekl jsem mu, přivedu ti jednoho kamaráda muzikanta, chceme se všechno naučit. A on na to, tak dobře. S lidmi ve Washingtonu se dalo mluvit, líbilo se jim, že předkládáme ověřená fakta, ale pořád jsme neměli na své straně konzervativní republikány. Spousta kongresmenů a dokonce i někteří senátoři neměli zájem se s ním sejít. Za to jejich personál ano. Stáli na chodbě a byli naprosto odhodlaní. Musíte se s ním setkat. Měl otevřené dveře do jakékoliv kanceláře v Senátu, protože asistentky žadonili. To je Bono, chci jeho podpis. A novináři? Puste je dovnitř.
Bono za námi přiletěl z Irska. Hybnou silou celé té iniciativy byl od samého začátku on. Po intenzivním lobování přistoupil americký kongres na kompromis. Odpustit Africe polovinu dluhu. Ostatní země světa americký příklad následovali. Byli jsme nadšení. Ať už šlo o schodu šťastných náhod či boží milost, prošlo to. Dnes se v Londýně na Trafalgarském náměstí koná oslava. Čtvrtá nejbohatší země světa nemůže mít pověst národa šejdířů, lichvářů a vymahačů dluhů. V Africe se ale slavilo o poznání méně. Africký dluh byl tak obrovský, že ve skutečnosti nikdy nemohl být splacen. Tím, že z něj škrtli polovinu, vypadali západní politici jako učinění dobráci. A to zapakatel. Zatímco v Africe zbylo na splácení ještě dost dluhů. Řada Afričanů v tom žádnou výhodu nespatřovala. Přimět věřitele, aby čelili realitě, bylo samo o sobě jistým vítězstvím. Ale vlastně nešlo o přísun peněz do Afriky, protože dluh nemohl nikdy být úplně splacen. Chybou bylo, že hodně lidí si myslelo, to je ten zázračný lék. Odteď bude všechno v pořádku a chudoba zmizí ze světa. Jenže částečné prominutí dluhu a humanitární pomoc žádným zázračným prostředkem nebyly. Šlo samozřejmě o důležitou úlevu, ale ne o tu nejdůležitější. Bono a Geldof se ovšem nenechali odradit a rozhodli se ve svém boji pokračovat. Když jsme viděli, jak naše pomoc dokáže být účinná, nemohli jsme toho jen tak nechat a vrátit se k normálnímu životu. Po čem jsem toužil nejen já, ale i celá naše skupina. Aby zasadili chudobě ještě větší ránu, vymysleli Bono a jeho kapela mnohem silnější útok. Začali připravovat svůj vlastní generální plán pro Afriku. Nejenže chtěli bojovat za úplné odpuštění dluhu, ale hodlali zintenzivnit humanitární pomoc a uzavřít s africkými zeměmi dohody o spravedlivém obchodování. Rozhodli se proniknout do Washingtonu jako lobbysté. K tomu ale potřebovali spoustu peněz. Zavolal mi Bobby Shriver a do toho telefonu přímo řval. Rozjíždíme něco nového a myslím, že ty a Bill Gates byste se toho rozhodně měli zúčastnit. No a potřebujeme $1,000,000. Párkrát mi řekl, Bono by se s tebou rád sešel. A já si myslel, to tak, já se v těch věcech vyznám, vím, jak se to má dělat a on je muzikant. Z toho nic nebude. Zařídil jsem jim schůzku s Billem v jeho apartmá v newyorském hotelu Waldorf Astoria. Bál jsem se, že to nepůjde úplně hladce. Přestože pocházel z úplně jiného prostředí, ohromil mě svými znalostmi z oblasti státní pomoci i tím, jak rozuměl té problematice prominutí dluhu a jak přesnou měl představu, co by se mělo udělat. Přišel jsem za Melindou a řekl jí, ten Bono je úžasný, úplně mě dostal. Další milion dali filantropisté George Soros a Ed Scott. Člověk do toho musí jít s přesvědčením, že můžete dokázat opravdu velké věci. Každý z té skupiny byl takový. Ve jménu chudých Afričanů byla založena lobbyistická agentura DATA. Jejím cílem se stalo získat na svou stranu nejmocnější politiky Spojených států. Ve Washingtonu tedy vznikla profesionální lobbyistická organizace. Byla to docela divoká představa, že banda lidí vedená milionáři bude mít tak masivní vliv na záležitosti chudoby ve světě.
Bílé hvězdy světové pop music jako mluvčí těch nejchudších z nejchudších, to se v Africe nezamlouvalo každému. Kdyby se v Evropě a ve Spojených státech uspořádal průzkum veřejného mínění a zeptali byste se lidí, kdo podle nich reprezentuje zájmy Afriky, vsadím se, že většina by vyjmenovala seznam různých celebrit. Jakožto Afričanka si myslím, že to je špatně a že bychom si na to měli dát pozor. Lidé by si mohli myslet, že celebrity vědí nejlíp, co se v Africe děje. A to nejen znehodnocuje africký úhel pohledu, ale také podkopává autoritu afrických vůdců. Prohlásil, že je připraven dát více peněz. Proč volíme v Africe své představitele, když oni své funkce postupují jiným? Co to je za systém? Z takové vysoké diplomacie Geldofa a Bona mělo mnoho afrických aktivistů pocit, že vlastně oslabuje práci obyčejných lidí. Všechno, co proto dělají, je to, že přijdou na G8 nebo G20, projdou se tam, dají si pár šálků kávy a pár sklenek vína, diskutují v různých panelech a myslí si, že něco změní. Ale když chcete něco změnit v Africe, proč neřeknete nám? My přeci tu situaci známe od prvopočátku. Někdy se cítíme podvedení, někdy to vypadá, že pokrok v Africe by se bez tohohle nehnul a spousta lidí to bude tak vnímat. Bob Geldof třeba přijde a řekne, tohle se stalo díky naší humanitární pomoci. Ach ano, Bobe, ty jsi ten bůh, ten zachránce, ale takhle to přece nefunguje. V roce 2002 zasáhla Afriku katastrofální epidemie AIDS, což se velmi rychle stalo předmětem lobbingu. K dosažení jakéhokoliv úspěchu však bylo zapotřebí získat jednu osobu té nejvyšší důležitosti – nového prezidenta Spojených států. V době, kdy se dostal do úřadu Bush, neexistovaly v Africe žádné účinné léky proti AIDS. Lidé měli k dispozici kondomy, ale byla to velmi malá pomoc. Pětina obyvatel byla nakažená, lidé padali jako mouchy a kondomy měly asi takovou účinnost, jako hašení ohně kapkou vody. Modleme se. Nejbohatší země na světě to všechno mohla změnit, protože se právě objevily nové léky. Ale nábožensky založení konzervativci to odmítli. Byli zásadně proti tomu, aby se utrácely peníze za boj proti nemoci, o níž byli přesvědčeni, že je důsledkem hříchu. Na podporu nebo dokonce propagaci homosexuálních aktivit nesmí být použito žádných státních zdrojů. Pomsta přišla v podobě Jesseho Helmse, předsedy výboru amerického senátu pro zahraniční vztahy. Jesse, idol všech extrémních konzervativců v Americe, prohlásil zhruba to, že ten virus je zlo. V tom smyslu, že z hlediska boje za víru je to prostě něco špatného. Edge řekl, s tím starým studenoválečníkem se snad nebudeš zahazovat, nefoť se s ním. A já na to, milý Edge, nejen, že se s ním nechám vyfotit, já ho pozval na koncert. A on udělal. Dokola jsme se bavili o teorii cukru a biče. Kdybychom získali kongresmena z pravicového republikánského křídla, který vždycky tvrdil, že jakákoliv zahraniční pomoc je vyhazování peněz, kdybychom ho získali ke spolupráci, zasvětili ho do naší věci, tak bychom všem ukázali, že to má smysl. Seděl jsem blízko Helmse a byl to vážně zážitek. Před koncertem se vážení senátoři nechali fotit ve VIP salonku a chovali se jako 13-leté holčičky.
Každý si s Bonem chtěl potřást rukou. Bylo hrozně zajímavé to sledovat. Říkal jsem si, pane bože. A tváře těch politiků, když se podívali do arény a všichni je bouřlivě zdravili, to byl nejlepší okamžik jejich života. Po skončení koncertu jsem se Jesseho Helmse zeptal, tak jaké to bylo? A on na to, všichni měli zdvižené ruce a vlnili se jako kukuřičné pole. A já si v tu chvíli uvědomil, že to je opravdu nádherný pohled. Jen to předtím nikdo takhle nepojmenoval. Když jim křesťanská pravice konečně dopřála sluchu, mohli Bono se Schreiberem začít pracovat na přesměrování debaty o AIDS. Dobře jsme věděli, že někteří kongresmeni nemají rádi téma homosexuality, ale za to jsou ochotní bavit se o tom, že kojící žena může brát nějaké léky, aby ochránila své dítě před AIDS, které může novorozenec získat prostřednictvím mateřského mléka. Jesse poslouchal a představa přenosu choroby z matky na dítě ho stále více dojímala, až úplně obrátil. Musím vám o senátorovi Helmsovi něco říct. Prohlásil, že se za to, co si myslel o AIDS ve světě, hluboce stydí. Jesse je v téhle záležitosti ten hlavní. Já ne, to on. Ne. Ne, šéf je on. A byl to Jesse Helms, kdo uvedl Bona a Bobbyho k prezidentu Bushovi. Bono je věřící. George W. Bush je věřící. Bono si sebou chytře vzal irskou Bibli jako dárek. Prvních 5 či 10 minut se bavili o tom, co pro ně znamená víra. Bavili se o tom, jak nový zákon nabádá k pomoci potřebným mnohem více než starý zákon, čímž Bono uhodil hřebíček na hlavičku. Bono, oceňuji vaši vřelost a musím vám říct, jaký máte vliv. Dick Cheney za mnou přišel do oválné pracovny a hlásil mi, Jesse Helms by chtěl, abychom vyslechli Bonovy nápady. To je hezké. Mnoho republikánských sympatizantů se divilo, proč prezident Bush stojí na jednom pódiu s irským rockovým muzikantem, co nosí dlouhé vlasy a sluneční brýle. Co to má být? Upřímně řečeno, tu noc před onou událostí jsme s Condi Riceovou v jednom hotelovém pokoji nedělali nic jiného, než že jsme Bona vyloženě tlačili, aby se tam objevil. Vím o něm jenom, že za prvé dobrý muzikant, a za druhé, že by chtěl využít svého postavení zodpovědným způsobem. Po 11. září chtěla Bushova administrativa dokázat, že odpověď na terorismus nemusí být nutně jen vojenská, a to znamenalo použít humanitární pomoc. Jak to udělat? No a v tom přišel Bono, který zrovna založil organizaci Data a pravil v podstatě tohle. Jsem ochoten přenechat vám kousek své pověsti svobodomyslné rockové hvězdy. Právě jsme s prezidentem Spojených států mluvili o hrozbě AIDS. To, co nabízíme postiženým zemím, jsou jen drobky. A i pan prezident si je vědom, že to není dostačující pomoc. Využili jsme útlocitnosti konzervativců. K tomu nás ostatně Bush potřeboval. Potřebovali jsme se navzájem. Obě strany byly ve správný čas na správném místě. Bushovy pohnutky však nebyly čistě politické. On sám toužil udělat nějaký velký čin v záležitosti africké epidemie AIDS. Prezident Bush v Africe nikdy předtím nebyl. Nejdříve tam tedy diskrétně vyslal své lidi, aby zjistili pravý stav věcí. Zda opravdu zemřelo už 23 milionů lidí a nikdo s tím nic nedělá. Vrátili se s tím, že je to všechno pravda. Prezident Spojených států.
V Africe je dnes 30 milionů lidí nakažených AIDS. A pouhých 50 tisíc z nich, pouhých 50 tisíc dostává potřebné léky. Žádám kongres, aby během následujících 5 let uvolnil 15 miliard dolarů na boj proti AIDS v nejvíce postižených zemích Afriky a Karibiku. Tato iniciativa by mohla zachránit životy milionům pacientů v Africe. Ale Bushovi šlo o mnohem víc. Když se do jeho projevu pořádně začtete, tak těch 5-6 vět o AIDS okamžitě následovalo prohlášení. Budeme vláčit s Irákem. Přineseme iráckému lidu léky, potraviny a svobodu. Smrt a destrukce. Z politického hlediska to bylo velmi taktické. Bonova podpora platila v tomto případě jako schvalovací pečeť. Spousta lidí mi říkala, Bush tě využívá. Já si ale dovolím nesouhlasit. Myslím, že my jsme využili jeho a taky myslím, že on to tak chtěl. Díky nám objevil v sobě něco, co ho přimělo ukázat světu, na čí straně stojí, ale také s čím nesouhlasí. Jen pár měsíců po tomto projevu se Geldof vydal do Etiopie. V době jeho příjezdu tu právě vrcholilo sucho a hladomor. 12 milionů Etiopanů trpí hlady. Děti živoří na odpadcích. Když se Bob Geldof vrátil domů, začal spolu s nevládními organizacemi po celém světě plánovat zcela novou kampaň, která měla ambice stát se projektem desetiletí. Británie měla v roce 2005 hostit summit 8 nejmocnějších zemí světa. Ministr financí Gordon Brown změnu přivítal a dokonce už tajně hovořil s několika aktivisty. Mluvil jsem s představiteli řady nevládních organizací a snažil se je přesvědčit, že pokud spojí své síly, britská vláda může snáze přesvědčovat ostatní vlády. Když získali na svou stranu britskou vládu, rozhodli se Geldof, Bono a Drummond, že podniknou na chudobu frontální útok. Dali svůj hlas kampani, která se tentokrát opravdu měla zapsat do historie. Všechny africké dluhy měly být zrušeny, humanitární pomoc zdvojnásobena a pravidla mezinárodního obchodu úplně změněna. To už byla jiná hra. Najednou jsme se pohybovali v jiných dimenzích. Program pro všechny vůdce skupiny G8. Chudoba v Africe. Proto jsme do toho šli. Sotva si představit ambicioznější cíl než vymýcení chudoby ze světa. Bylo až ohromující, jak vysokou metu si Bobby a Bono stanovili. Řekl jsem, páni, na takové úrovni snad ještě nikdy nikdo humanitární projekt nedělal. Chudoba není přirozený stav. Vytvořil ji člověk a dá se překonat. Na tak vysoké úrovni, na jakou se Geldof dostal, ovšem nečekali jen podporovatelé projektu. Bylo třeba se vypořádat i s etiopským premiérem Melesem Zenawim. Na britských televizních obrazovkách ukazovali záběry Blaira, Geldofa a Zenawiho jednající o historickém útoku na chudobu. Ale když si člověk pustil televizi v Africe, viděl, jak etiopské vládní jednotky postřílely v ulicích Addis Abeby přes 200 opozičních demonstrantů, kteří protestovali proti volebnímu podvodu.
Nešlo o ledajakou manipulaci s hlasy. To byla regulární krádež. Mohli přijít a říct, tohle je špatně. Ale oni místo toho úmyslně obětovali demokracii, pošlapali lidská práva a odvrátili pohled. No ano, byl jsem nucen se setkat s mužem, který odstranil opozici a nechal zavírat lidi bez řádných soudů, ale zároveň to byla autorita. Nebyl to někdo, kdo by říkal, máte pravdu, Bobe, já je všechny osvobodím a vzdám se moci. Ne, jakožto obyčejného zpěváka mě mohli odmítnout. Bob Geldof sám o sobě žádné změny přinést nemůže, ale má velký vliv na vlády, které rozhodují o mezinárodní pomoci. Jestliže budou v zemích třetího světa i nadále u moci diktátoři, chudoba se hned tak minulostí nestane. Zatímco britská vláda projekt plně podpořila, na mezinárodním poli se úspěch nekonal. Heslo udělejme z chudoby věc minulosti nezabralo. Šli jsme za Blairem, on se na mě takhle podíval a řekl, já si vezmu na starost politiky a vy zase veřejnost. Jestli vy nic nezmůžete s veřejností, politici do toho nepůjdou. Přesně tak to řekl. Už nevím, jak se to přihodilo, ale jednoho dne se Bob objevil v mojí kanceláři s mobilním telefonem a já si pomyslel, to jsem zvědav, jestli mám být citovým, uměleckým nebo tvořivým elementem toho jejich projektu. A pak jsme se bavili o tom, jak má vypadat kampaň, která musí co nejefektivněji zabrat. Každé 3 vteřiny zemře v důsledku extrémní chudoby jedno dítě. Úplně zbytečně. A nakonec za hodně dlouho přišel Bob s myšlenkou Life Aid. Před 20 lety vymyslel Life Aid, živou pomoc. Dnes je tu Bob Geldof s Life Aid, tedy živou osmičkou. V červenci se rozběhne po celém světě řada koncertů současně se summitem nejbohatších zemí světa G8 v Glen Eagles. Je to největší sbírka hvězd v historii a určitě i budoucnosti. Tohle se už nikdy nebude opakovat. Geldofovy koncerty vypukly v předvečer summitu G8. Tentokrát nebylo cílem pouhé upoutání pozornosti, ale vyvolat celosvětovou vlnu soustředěného nátlaku tak, aby ji pocítili přímo ti, kdo jsou u moci. Nechtěl jsem vybírat peníze, to by jen odvedlo pozornost od politického poselství. Teď už šlo jen o lobování. Bob by vám teď chtěl něco ukázat. Někteří z vás tu s námi byli i před 20 lety. Někteří z vás tenkrát ještě nebyli na světě. Pro případ, že by snad někdo zapomněl, proč jsme se tenkrát sešli, chci vám pustit následující film. Ještě před začátkem série koncertů zjistil Geldof, že dívenka, která roku 1984 umírala před kamerami, nakonec díky mezinárodní pomoci přežila. Mysleli jsme, že je mrtvá, ale nakonec přišly sestry a po mnoha hodinách jejich péče začala dcera jevit známky života. Když se Geldof s Birhan setkal, vycítil příležitost. Geldof si okamžitě uvědomil, jak skvělé by to bylo pro média ukázat vlastně výsledek 20-letého snažení. Před 20 lety jí dávali jen 10 minut života, ale protože jsme uspořádali koncerty tady v Londýně a ve Filadelfii, může to být dnes večer s námi, malá Birham.
Birham tam přišla, vypadala jako princezna. A najednou všem došlo, proč tam jsou. Nikdy v životě jsem nestála na pódiu, ani jsem neviděla tolik lidí pohromadě. Dnes večer tu pro vás máme 3,8 miliardy lidí. Řekněte mi, jak by nás těch 8 lidí mohlo odmítnout. Jak? Osm vrcholných politiků podepsalo nejen vymazání zbývajících dluhů, ale také zdvojnásobení pomoci na celých 25 miliard dolarů. Byl to úspěch? Co se týče pomoci, tak stoprocentně. Co se týče dluhů, tak skoro stoprocentně. Dneska je super den. Politici ale velmi záhy začali ze svých slibů slevovat. Nechali stranou tak důležité otázky jako spravedlivý obchod. Vypadalo to, jako by chtěli odejít bez zaplacení. Získat od G8 nějaké peníze navíc, to je jedna věc. Ale na skutečnou změnu by bylo zapotřebí restrukturovat světovou ekonomiku a totálně změnit její pravidla. Pokud pohnutkami takových celebrit byl ekonomický růst a redukce chudoby, dopadlo to dost mizerně. Bylo dost nabubřelé myslet si, že to dokážou, že změní celý svět. Chtělo by to trochu pokory a skromnější cíle. Lidi to naštvalo, protože to vypadalo tak jednoduše. Písnička, tričko, slogan. Nemůžete odepsat hnutí, které změnilo svět jenom kvůli jeho sloganu. Byl to největší úspěch všech dob, co se chudoby týká. Miliony dětí, které mohly být mrtvé, dnes žije. Do školy může chodit o 40 milionů dětí více než dříve. A to nemluvím o úspěchu v boji s malárií, HIV, AIDS. Ta kampaň pomohla milionům lidí. Kdyby nic jiného, byl to obrovský krok kupředu. Mělo díky této kampani velké množství lidí přístup ke vzdělání, zdravotní péči, čisté vodě či jídlu? Určitě ano. Chudoba se sice ještě nestala minulostí, ale kampaň pomohla zlepšit hrozné životní podmínky mnoha lidí. Od roku 2005 je Afrika mnohem klidnějším kontinentem. Extrémní chudoba se poněkud zmírnila. Návštěvnost etiopských škol naopak prudce stoupla. Birhan Volduová, která je dnes sama matkou, se stala ředitelkou charitativní organizace, jež pomáhá stavět školy. Potřebujeme stavět více škol, protože pořád existuje hodně míst, kde žádné školy nejsou. Když to dokážeme, naše země se bude dál rozvíjet. Etiopie se dostala mezi nejrychleji rostoucí ekonomiky v Africe a 6 afrických států dnes figuruje mezi 12 nejrychleji rostoucími ekonomikami na světě. Nakolik tuto skutečnost ovlivnilo snažení Bona a Geldofa, to je těžko říct. Vysledovat skutečný dopad humanitární pomoci je i dnes velmi obtížné. Vždycky jsem trochu nesvůj, když někdo přeceňuje naši důležitost v africkém úspěchu a když někdo tvrdí, že nejdůležitější byly peníze. Ale my jsme hráli opravdu vedlejší roli. My nejsme strůjci, oni si to řídí sami. A my pro ně můžeme udělat jen to, že najdeme optimální způsob výhodného partnerství.
Mění se také cíle lobbingu. Už se tolik netýkají otázek života a smrti, ale spíše větší otevřenosti obchodu nebo zefektivnění afrického zemědělství. Sir Bob Geldof, prezident humanitárních organizací. Po téměř 30 letech různých kampaní se role Bona a Geldofa v pomoci Africe dostala pod drobnohled mnohem více než kdy jindy. Co to je? Je to na 10 vteřin nebo na 20 vteřin? Tak, na 30, na 40. V současné době je bohužel stále běžné, že když se v Americe či v Evropě snažíte bojovat s africkou chudobou, musíte použít populární osobnosti. Je to zvrácené, ale v takovém světě žijeme. Bob Geldof udělal pro chudé to nejlepší, co mohl, a já jsem mu za to vděčný. Rozvojové země se ale musí postavit na vlastní nohy a myslím, že už k tomu úspěšně směřují. Afrika se hodně změnila. Lidé hodně vyzráli a vědí, co chtějí. Lobbyistická organizace Data, kterou Bono založil, se nyní jmenuje VAN a má své kanceláře či poradny v Nigérii i v Jižní Africe. Dnes se klidně může stát, že afričtí aktivisté tlačí na své vlády a ze všeho nejlepší je na tom fakt, že my s tím nemáme nic společného. A já doufám, že 50-letému rockerovi už brzo někdo řekne, ať se do toho neplete. Ty věci už mají svůj vlastní průběh a to mě moc těší. Na českém znění spolupracovali Renata Jarošová, Jaroslav Cejnar, Jan Vondráček, Filip Dida, Martin Zahálka, Stanislava Jachnická, Štěpánka Drozdová, Jiří Znamenáček, Alena Veverková, Zuzana Trimlová, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2012.